Pěkně. Pump it up and chill, kámo. Aha. Dystopie. Tak ukaž. Ukaž, jak je to dobrý. Jo, jasně. Takže házíš samply prostě. OK. Tomuhle když to dám. Chápu to sami. To jsou bici, co je tohle? Rims. Co je tohle? Perkuse. Škoda, že takhle hudba nefunguje. Takhle funguje hip-hop EJ, kámo. Házíš samply prostě. Ale jako ve finále takhle už hudba dneska skoro funguje, kámo. To je v pohodě. To je v pohodě. Když klikneš na try na sluchátka u něj, tak si to pustíš u něj celé. Tyhle zvuky dělá statero. To je hrozný. Tak, počkej. Co je tohle? Ne, to tam nechcem. Co je tohle? Basa. Jest, co tam dáme? Nějakou vejšku, kámo. Jaký lead. To je v pohodě. OK. Počkej. Vypni se. To jdi do piči s tímhle s tím. Zkusím něco jiného. Co je toto? Ty, já mám lepší sampler, kámo, to bych vám pustil. Co mám za samply? Reaching the star, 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 reaching the star. To piči, ale proč je to tak na hovno udělaný, že to nemůžu si pustit tady, vole, co to je za zvuk? Ukáž? V pohodě. Něco, nějakou, ty vole, něco víc sample, kámo. To chce. Ne, pičovina. Pičovina, ukaž tohle. Jsme mohli dělat beaty někdy na streamu. Já už moc nedělám beaty, kámo. Tyhle ty pedy, vole, jsou k hovnu. Třeba něco... Ukáž toto.
Jak se jmenuje tahle apka? Jak se jmenuje? Incredibox, chat? Ukaž, co tady je. Drugen, čau. Příšerný. Basa.
tenhle je strašný, kámo. Dalšího streamu nainstaluje Falco. Chápu, že to Dominika bavilo, no. Je to... Jako chápu, že ho to bavilo, ale tohle je prostě klasický sampler, no. Jakože hip-hop EJ prostě shit. Fantomas, čau. To je kámo... Ty jako reálně, když dáš beaty, tak všechny tady ty linky, co ty tam jenom teďka házíš, ty 4, tak ty si je všechny jakoby musíš udělat sám předtím, chápeš? Že tady máš prostě přednastavené věci, které budou vždycky znít dobře spolu, je jich tady jeba. A ty prostě si tam sázíš, jaký se ti zlíbej, to je celý, chápeš? Vem si, já nevím, kdybych to přirovnal třeba máš vrstvy, že jo? Máš jak Photoshop, když děláš prostě nějaký poster nebo něco, tak máš vrstvy, který sázíš na sebe. Tak v hudbě to je taky úplně to samý. Máš vrstvy, který sázíš na sebe. A dáváš je prostě v nějakém timelineu za sebou, aby si měl track. Tak stejně, vem si, že tady to jsou ty vrstvy, které jsou rozdělené v jednom BPM na nějaký 4, které se opakujou a všechny spolu z něj dobře, akorát jich je mazec a ranec. Jako cibule, no. A ty je dáš k sobě. To je celý. Jako ve spoustě beatech nebo tak máš těch věcech třeba 5, jako reálně toho nemusí moc být a pak máš jako beaty, kde jich máš dost a pak už jenom skládáš za sebou, jak jde ta progrese prostě. Rozumíš? Nájezd, začátek bez bicích a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tady to je prostě přednastaveně udělaný tak, aby to znělo všechno spolu dobře a ty si tady sázíš ty věci za sebe a pouštíš ty samply. Že to je prostě sampler, to je vlastně první můj styk s muzikou a s tím, jak se dělají s beatama, bylo prostě v tom hip-hop EJ. Tam si měl samply, takovýhle, akorát si tam měl timelineu ještě zatím, že jsi mohl udělat prostě nájezd, refrén, sloku a tak dál, ale bylo to prakticky to samý. Někdo to před tebou udělal, ty to házíš za sebe. Ukážeš příště. Víš, Viktore, v tomhle jsem ztracená při tom skládání obrázku. Ale ty to nechápeš. Ty kdyby jsi to naučila, jak se to dělá, tak to pochopíš. Já ten puzzle podle mě nepochopím nikdy. Protože jsem dement. Jak se to jmenuje, když jsem přišel? Incredibox. Čítá za slen ženu, ale piču. Ty vole, hip-hop PJ jsem začínal, totální banger program. Oni vypadají jako, že utekli z hodně husté psychárny. Mně přijde, že to spravili z nějakého finálu, vytáhli zvuky. Zkus ten Brazil mod, to může být dobrý. Zkusíme klidně ještě, no. Myslíš, že ta hudba je méně cenná, když je dělaná tímhle způsobem? Určitě není méně cenná, ale jako kdybych udělal ten beat takhle, že bych se skládal věci, které udělal někdo jiný, tak pak je diskutabilní to, jestli to je moje produkce, chápeš? V hip-hopu se vždycky používali samply, jo, to má hroznou historii toho, že se vzal sample od někať a sample je, já nevím, slyšíš prostě někde nějakou music, co tě baví, ty z toho vytáhneš třeba jenom tu kytaru část, naskládáš to k sobě, ale ty uděláš jakoby okolo toho všechno ostatní, víš? Tohle je vyloženě, že ty bereš všechno, co není tvoje, chápeš? Ty tady prostě použiješ, jenom to naskládáš za sebe, to není jakoby beatmaking, rozumíš? Beatmaking je, že když hledáš třeba sám, nebo i k tomu samplu, já když sampluju, tak ten sample nějak kurvím, hledám k tomu další zvuky, co do toho pasují a tak dál. Prostě snažím se s tím kreativně něco vymyslet, jo? Jsou beaty, na který třeba nejsem tolik pyšnej, kde je ten sample vzatej celý a jsou k němu dodělaný bicí a basa, jo, a tak dál, který jsem dělal.
i když se to jakoby dělává, tak prostě já na to nejsem tolik třeba pyšný jako na věci, které jsem si udělal celý sám. Ale ten sampling v tom hiphopu, v tom rapu od začátku má strašnou historii. A dneska už máš ty samplery takový, že si zaplatíš, já si třeba platím subscription na jeden program, který když si platíš měsíčně nějakou částku, tak tam máš miliardu samplů a já tam třeba z toho používám takový zvuky, jakoby vokální zvuky, třeba nějakých chórů, jo, tam z toho používám nebo tak, ale kdybys tam z toho chtěl udělat beat celýho, tak normálně vezmeš tam miliardu samplů a uděláš z toho beat. Dneska je fakt úplně jednoduchý vzít od někať, nebo se používá hodně třeba Splice a to je prostě program, který si měsíčně platíš a můžeš si odtaď brát samply a jenom do nich doděláváš bicí. Splice je po piči, přesně tak, ale tam už je to potom diskutabilní v tom, že spoustu dalších lidí třeba používá ten stejný program a může se stát, že použije ten sample stejný jako ty. Potom máš třeba podobný beat, rozumíš? Nebo to dneska funguje tak, že je jeden producent, ten udělá melodii a rozpošle jim i 10 dalším producentům. A těch 10 dalších producentů udělá svůj beat na tu melodii, který bude podobný, protože to má podobnou melodii, a rozpošle to dalším lidem. A takhle mám třeba beat, který je podobný, jako má třeba Loco Loco. Laváca. Hej? To prostě ten první producent, co udělal tu melodickou linku, ji rozposlal dalším producentům a jeden z těch producentů byl týpek, který poslal mě beat a druhý producent poslal Lokovi. Chápeš? Takže takhle třeba dneska často fungují beaty. A já bych se tomuhle vyvaroval, tak předem než použiju nějaký beat, když do něj píšu, tak se ptám, jestli to je jeho autorská tvorba toho týpka už teďka. Jestli to fakt jakoby celý je originál a já klidně jakoby zaplatím za to, kámo, 5x, 10x víc, mě to je jedno. Jo, ale spíš jde o to, že ty nemáš tu informaci od začátku, že to může být jakoby někde jinde, chápeš? To je jakoby blbý, že ti to ten producent jakoby neřekne. Když ti to řekne, tak je to v pohodě. Asi podle toho jakoby se domluvíš, že jo. A nevím přesně, jaký je to track od toho Loka. Keď co mal 16 možná, nebo něco takového? Nechci teďka kurvit název toho tracku. Ale vím, že lidi mi to hodně psali a řešili, že kradený beaty a takovýhle věci. A tohle se teďka hodně děje právě kvůli tomu, že z jedné melodie se třeba udělá 10 beatů, který se rozpošlou různým lidem. A to je právě způsobený tím, že existuje sampler jako Splice, který si předplácí 20 producentů a použije tam třeba stejný loop, chápeš? Když jsem mal 16, ještě jsem nepoznal pravou sílu kozej. Není to tak, když si platíš ten program, tak si kupuješ i práva na použití toho samplu, že legálně je to tvoje. Jo, je to tak, ale je to jak pro nájem, rozumíš? Protože ten samý člověk, co si to platí, tak má taky právo na toto použít. Víš, o co jde? Že ta hudba už je dneska jak kdyby prostě si ji pronajímal. Chápeš? Takže vždycky to, co ty uděláš, vyloženě, že vezmeš klávesy, vyhraješ si na tom svoji melodii, která je autorsky tvoje, se svým nástrojem, se svým tempem, sám si to dokurvíš, jak chceš, dáš tomu svoje díle, dáš tomu svoji aranž, takže vždycky budeš víc safe, než když použiješ právě sharing práv, něco takového. Vždycky to bude lepší, než když použiješ jakoby melodii nějakou, která je někde, rozumíš? Podobnou věc měl Pilsy na posledním albumem, přesně tak. A právě proto se to blbě obhajuje lidem, protože lidi slyší, že to je fakt podobný. A on tam obspíval tam ten sample, co tam byl. A to se hrozně debilně vysvětluje, že jsi to jakoby, vole, neujebal. Jakože, chápeš? Ale lidi, jako, kteří jsou v té branži, kteří se v tom pohybou, tak to chápou, jakoby. Jasný, nemá to toho kreativního ducha, ztrácí to trošku gro. Je to prostě na kvantitu spoustu toho dělaný.
A já vůbec to nemám za zlý jako těm producentům, že prostě to tak dělají, oni potřebují haslit a vydělávat peníze, kámo, a good for them, jako. Ať si udělají prostě prachy, víš co, akorát, že já jsem za začátku neměl info o tom, že se to takhle třeba dělá, a pak jsem se to dozvěděl až potom, chápeš, a tak. Fety, čau. Chtěl bys někdy dělat na lobu, který by si dělal všechny beaty svoje, to by trvalo strašně dlouho, kámo, to by trvalo strašně dlouho. Kámo, posílat beaty stačí do hlasovky. Jo. Co jste chtěli ještě dát? Můžu odsud vypadnout už? Tady domů. Jo, když jsem o tom mluvil, Dwayne. Ale já konkrétně neznám ten track, o kterém mluvíš ty, ale mluvím o tom posledním albu, jak měl tu drámu s tím. Asi bych tak na to nebyl pyšnej, než jako na věc, co si sám vysapluješ, uděláš od začátku. A právě, že ten sampling je braní, jakoby, ale to je otázka, jak s tím samplem naložíš, jo. Můžeš vzít sample a úplně ho otočit, úplně ho změnit, jakoby, chápeš? Jak se jmenuje tahle hra? Incredibox. Tady to, kámo. Co jste chtěli pustit? Počkej. Jsme chtěli dát... Brazil? Dinuška, měj se, čau, čau. Nějaký věci ohledně toho beatu. Tam byly, Miresko. Tak to bylo tím, že prostě máš stejný samply, ale to je jedno. Proč máš na některých trackách Thanks Ivanov, jakože si udělal ten beat? Jo, mix a beat, no. Ale ne všude beat. A mix hlavně. A už tam nedávám teďka, od té doby, co nerapuju rusky. Já dělám diss na tebe, ale nevím, jak se to dělá beat, tak to dělám tak, že si otvírám záložky na YouTube s různými zvukami. Mám jich tam třeba 30 puštěných naraz a funguje to těžce. Čekneme tady ještě toto. Názor na Saula. Fajn chalan, kámo. Skvělou muziku dělá. Aha. 4x4 tempo, ukáž. No tak tam určitě dát nebudem. Já už taky půjdu, já už jsem to přetáhl taky trošku. Tiki, taka, taky tam taky nedáme. Bratu, je tam něco, jsou tam nějaký perkuse, který nezní, jak když je dělal Astatoro na hajzli. To je v píči, vole. Tohle je asi nejlepší, jako bys to. Asi tak je to solidní hovno. Ukáž? Tak to byla dobrá volba, jak svině, kámo. Ne. To je zatím nejhorší beat, co jsem slyšel. Kámo, tady není jediný dobrý zvuk, kromě toho kopáku. Halo. Get me out, kámo, get me out do píči.
Tímhle nemůžeme skončit do píči. Little Miss, kámo, ukaž. Banger jak blázen. No, dívej. Ne, tenhle poslední. Pojedla. Se je Blaze Playtex. Já automatik. Dobré, ty vole.
Tohle bylo asi nejlepší zatím. Dejme tomu, kámo. Půjdu spát, ty píčo. Jsme to tady trošku protáhli. Umění symfonie na tebe koukat dělá hudbu. Tohle není dělání hudby, kámo. No jak se zmás. Tohle určitě není dělání hudby. Házíš sample, je to fajn, jako je to prdel. Jako pro člověka, co s tím nemá moc zkušenosti, tak to může být hodně dobrý. Dominik se na tom prý zasek 3 hodiny, třeba. Za mě dobrý.